Byl jednou jeden stařík a stařenka a s nimi žili dvě dcerky. Nastěnka staříkova, Marfuša stařenčina. Co já budu dělat? Já to nestihnu. Rozhodla se, že poprosí kohoutka, aby ještě chvíli počkal s kokrháním. To za kokrhání. Musím to stihnout. Kohouti jsou malí páni, Jitřenka řídí kokrhání. A tak se vydala na kopec prosit Jitřenku. Jitřenko, počkej, musím doplést ty punčochy. Jitřence bylo na stínky líto a tak svojela k jejímu přání. Děkuji. Máš hotovo? Ještě mám čas. Nastěnka stihla punčochy doplést, což Macechu velmi rozlobilo. Ty zmije jedovatá! Kušťatku! Ivanku, kam pak jdeš? Do světa, mámo. A co tam budeš dělat? Nic neumíš. Tak se naučím. Nevěstu jdeš hledat? Ale pracovitá, aby byla. A hodná. A ráda, aby tě měla. Dobrá. Ivánek se loučí se svou matkou a jde na cestu. Jelikož byl velmi švarný žinoch, okolní dívky měly velmi velký zájem. A Ivánek šel dál hlubokým lesem a u toho si krásně zaspíval. Tak se musím pochválit. Nevypadám já v Jeruzalém. Krávka chlapík, jak má být. Hej! Naší za naší cesta má nekráčí. Hej! Vešel do hustého lesa a za stromem se krčil malý dědeček Hříbeček. Dědeček Hříbeček byl velmi osamělý a chtěl si hrát. Zahrajeme se takovou hru, jo? Jo, zahrajeme. Když vyhraješ, tak dostaneš odměnu. Jakou? Když mě chytíš, dostaneš luk. Chtěl bys? Tebe a chytat? Jsi blázen, když tě hned chytím. Tak to zkusíme? Dobře, když jinak nedáš. Ivánku, cink! Jak to dělá, dědek? A jelikož se honili a honili, tak se dědeček Hříbeček slitoval a za to, že Ivánek si s ním hrál, dostal Ivánek slíbený luk a šípy. A poděkovat. Tobě nikdy. A hrdě odcházel pryč. Však počkej. Jde dál a u pařezu potká sedící Nastěnku. Někteří mi říkají změje do
jedovatá, ale já se jmenuji Nastěnka. Nastěnka, jak kouzelné jméno. A co já, líbím se ti? Podívej se na mě, takový švarný noh. Já se ti nelíbím? Co ty jsi? Kdo si myslíš, Zlostně odkráčel pryč. Nastěnka byla smutná a odešla plakat do křoví. Ivánek jde a jde a jde a potkal bandu loupežníků, kteří ho měli v plánu oloupit. Dej nám všechny své zlaťáky. Hned! Ivánek byl silný a klacky vyhodil hodně vysoko. Loupežníci se velmi divili, kde se mě ta síla bere. Jak si to představuješ? Kde vám to tady spadne? v zimě vám spadnou. Až v zimě? Počkejte do zimy. A oni vám spadnou. Nasťo, Nastěnko, kde jsi? Nastěnka stále zalévá pařez a u toho si zpívá. A teď zmerčil Ivánek hrající si medvědici z medvíďaty. Podívej, jak je Chtěl zamachrovat. Podívej, jak je trefí. Takový já jsem. A Nastěnka neváhala, vzala čber a než Ivánek medvěda zastřelil, nasadila mu ho na hlavu. Co děláš? Pálem se mi měl. V tom se objevil dědeček Hříbeček. A za to, že Ivánek nepoděkoval, Byl potrestán. Ty se naučíš klanět. Nastěnko, kam jsi běžela? Nastěnko. Co se ti stalo? Co to máš? Obličeje. Nasťo, kam běžíš? Nasťo! Uj, Nasťo! Ivánek se dívá do vody a vidí svůj odryv. V tom za vše obvinuje Nastěnku a proklamuje. Ty zmije jedna jedovatá, co jsi mi to provedla? A utíká vdál. Mezitím ve starém domě Macecha a Marfuša chystají nálouvy. Marfuško moje, ženich ti přijede. Ukaž, upravím tě. Počkej, drž zlatíčko. Ty jsi ale princezna. Jenom princezna? Ne, ty jsi královna. Marfuši se nelíbilo, že Nastěnka má krásnější a delší cop. Mámo, ale Nastěnka má hezčí cop. Chtěla jí ho ustřihnout. Ten tvůj jsem koupila na jarmarku. Tak víš co, tak jo ustřihni. Ne, že mi budu mlátit. Tak jo, zakryj třeba. Jo, schováme počátek. Jo. Kůžetku. Marfušu utěšila tím, že Nastěnku začernila, aby nebyla tak krásná. Máš. Mezitím přišli hosté a Usaďte pořádala se hostina. popíte. Nápadníkovi se velmi líbila husička na stole. A kdo tu husičku udělal? No Marfuška, šikovná je, pracovitá, nejlepší žena pod sluncem. Ale my jsme slyšeli, že vy i druhou dceru máte. Co vám to naholí, kdo vám to povídá? Máma jenom jednu dceru má, to jsem já. Tak vám ji teda ukážu. Zmí jednu. Mámu. Máš. Vidíte? Tu chcete? Mámo.
Jinoch chtěl vidět Marfušku v akci, aby věděl, jestli je ta správná hospodinka. Pon, kačenku jim chytíš. Stala se nehoda a Marfuška padá do jezera. Topí se. A Nastěnka za ní skáče do vody, aby ji zachránila. Marfuše se smívá krása. Ty huso, domů marš! Nyní Jinoch vidí, jak je Nastěnka krásná. Nastěnku, chci za ženu. Ivánek jde s medvědí hlavou, celý nešťastný, zhrzený. Jeho jediná záchrana mohl být dobrý skutek. Potkává starou babičku, která nese snůžku dříví. Bydlí na kopci a je jisté, že to sama nemůže unést. Dobrý den, babičko. Ivánek se rozhodl Pojďte, já vám pomoct. pomůžu. Hodni si, Jinoch. Jsem slepá, nemohoucí, nohy mi neslouží. Tak, pojď. Tak, kde to máte, babko? Nesl přes kopce. Musel přeskočit jezírko, další kopec a další jezírko. Najednou se objevili u babičky na domečku. Doma jsem. Tady to máte, tuta. Babička byla velmi vděčná a poděkovala. Děkuji, chlapče. Ale nemáte zač. Dobrým skutkem si se procházel. Krásavče. Co budu dělat s tou medvědí hlavou? Ivánek za dobrý skutek dostal odměnu. Šel kolem rybníčku, podíval se a najednou Jsem to zase já. Stále krásný. A volal Nastěnko. Nastěnko! rozhodl se jí najít a vydával se na cestu. Nasťo! Nastěnko, já si tě najdu. Ať jsi kdekoliv. Dětku! Nás tu do lesa odvezeš. Kuš! Necháš ji tam. Až tak. Jo. Ne, neudělám. Nastěnko, drž se, já jedu. Nastěnka odpovídá, Jedu, kde je ta baba že to jedna? udělat musí, jinak by ho Baba jedna, Maceta utratil. nikdy nenechá svůj Nastěnko. A tak zůstává sama samotinka uprostřed lesa. V krutém mrazu a sněhu a vichřici a vánici. Najednou si to kolem štrámuje dědek Mrazík se svou holí a vyspěvuje. Tihlá jedlička tam mezi modříny, zelená byla celička od jara do zimy. Zelená byla celička od jara do zimy. Najednou uviděl Nastěnku. Co děláš, děvče? Sedím. Jak se jmenuješ, krásalice? Nastěnka. Je ti teplo, děvče? Teplo, dědečku. Je ti teplo, děvče? Teplo, dědečku. Teplo.
po mrazíčku. Ano, je mi teplo. Dědek poznal, že Nastínka je velmi hodná, dá jí svůj kabát a rozhodne se vzít ji do svého zámku. Sáňky moje, pojďte ke mně, sáňky! Sáňky! Ježišmarja! Asi v mém paláci, děvče. Tady já hospodařím. Toto půjdu teď do lesa, uklidit, udělat pořádek. Tak tady vstaň a hospodař. Chaloupko, ať je mi vhod. Otoč se, ať je ke mně můj chod. Můj. No mě to bolí. Ivan, nečeká, nezván. Chaloupko otočil a mě tím provodil. Chaloupko, tak je mi vhod, ať je k Ivanovi zády a k lesu tvůj vchod. Lesu zády, ke mně vchod. Lesu. Ke mně. Lesu. Ke mně. Lesu. Ke mně. Aj, to mě ale loupá v kříži. To je dneska mládež. Co chceš, Ivane? Za Nastínkou mě zaveď, Pavo. Aj, u mě pomoc neledej. Ufír, šaltýr, dřevěný bohatý. Najednou stavy obživly, snažili se Ivánka přemoci. Tak, Ivane. Já mám svaly, ty máš čáry. Tak, Ivane, a teď uvidíš, jak tě upeču v peci. Ale kružbohu. Tady na lopatu si sedni. Ale nevíš, jak se sedí na lopatě. Pavo. Musíš mi to ukázat první, ukáž. Já ti to podržím. Tohle já mám velkou praxi. Sotva si sedneš. A šup. Toto pálí. Posměvaný, Ivane, posměvaný. Zavezeš mi za Nastínkou? Nezavedu. Toto pálí. Zavezeš mi za Nastínkou? Nezavedu. Toto pálí. Zavezeš mi za Nastínkou? Zavedu, jedu ještě. Tak, pojď. Dobrá, zavedu tě s Nastínkou, nerada. Sám ti sebou, aby ti nebyla zima, svůj kožíšek, který je jako nový, ať mi ho v pořádku vrátíš. Děkuji ti, babo. Ale teď mi dám ti sebou. Sáňky sami jedou, sami řídí, za Nastínkou tě dovedou. Sáni jedou a jedou. Na Ivánka nečekají. Nepořádek. Na chvilku mám doma musím spát. A vrací se domů, kde stojí berla mrazilka, zapomenuta v jeho království, a kde leží Nastínka úplně totálně zmrzlá. Co jsem to udělal? Já hlava děravá. Nastínka mi tu umrzla. Nastínko. Ivánku. Nastínko. Ježiši, Nasťo, co ti to provedli? Nasťo. Kdo se mé perly dotkne, už nikdy neprocitne. Ale procitne. Ona procitne. A Nastínko krásný políbí. Nasťo moje. Ty žiješ. To nám dluží svatbu.
To je dvojkočár. Maceka v údivu otevřela dveře. Koukají. Tatínek jediný má z návratu Nastěnky obrovskou radost. Marfuša zlostí se dupá. Truhlice zlata, krásná Nastěnka, krásný ženich. Kde jste to nabrali? Mámo, já chci taky takového ženicha. Nasťu si do lesa odvezl, Marfušku tam zavezeš, ať si ženicha najde. A tatínek zavezl Marfušu, samozřejmě oblečenou, s jídlem, s pitím, na stejné místo, kde čekala Nastěnka na to, až zmrzne. Pojď ty, moje Marfuško, klidně tady zůstane seď. Ať tě máš štěstí. A co Mrazík nechtěl, to se stalo. Prostě šel okolo. Co zde pohledáváš, děvče? Je ti teplo, venko? Co chceš, dětko? A už je ti teplo, děvče? Nohy i ruce mi mrznou. Tak ještě. Už je ti teplo, děvče? Dojezd, než promluvíš. Najdi mi ženicha a botí ho hned teď. Tak co je? Bude to? Dobře, děvče. Jak chceš. Potkali loupežníky. Iváne, co tu děláme? Po třetí zás, vy? Jak my? My ti teďka máme. A my jsme teďka olupíme. Všechno ti vezmeme. Svázali Nastěnku a Ivánka ke Já stromu vezmu Já vezmu Strom. Strom. a v tom přilétla baba Jaga, naštvaná ve svém barelu. A loupežníky si k sobě zavolala. Nesmí muži, Baba Jaga přiletěla. Krasavice. nahouni a loupežníci. Krasavice jedna. Co chceš, babo Jago? Máte tady Ivánka a Nastěnku. Máme. Chyťte je, zapte je, mučte je. Máme je. Jasné? Budeme je mučit. Mám tady pro vás věďáčky. Jak věďáčky. Věďáčky pro tebe samozřejmě, velitelý mám zlaťáčky. Tyhle ty věďáčky. Ty zlaťáčky, ale rychle, babo jedna. Rychle ty, šablenice. Rychle. Nechej babušku. Co Ivánek slíbil, to se stalo. Jako na pomoc přilétají klacky. Ale co se to děje? Místo krásných koní přijíždí čuníci, kteří táhnou odporné saně. Ale pozor, jsou tu truhly, otevřeme truhly a v nich bude co? Samá vrána!
A jako v každé pohádce, vše skončilo dobře. Zazvonil zvonec a pohádky byl konec! Nastěnka! Nastěnka! Ivánek! Dědeček! Marfuška! Baba Jaga! Martínek! A jeho role loupežníků! Maceka! Maminka Ivanka! Babka z lesa! Babka z lesa! Berla Mrazilka! Kočor od Baby Jagy! A samozřejmě Mrazí! Tady! Kajda! Děkujeme, moc děkujeme. Oddech Kovač Luboš. A napověda Lenka s Janou. Lenka napovědá, jo, Janča. Kameraman Lucka. Lucko. Milda. Ano. A my jako publikum! Ano, tleskáme publikum, byli jste skvělí, úplně úžasní, my vám moc děkujeme a doufám, že při další pohádce nás budete také sledovat a pomáhat nám k tomu, aby jsme se tady všichni dobře bavili. Ale teď si vychutnejte poslední odchod herců do šaten. Pojďte zpátky! Pojďte zpátky! Pojďte zpátky! Pojďte zpátky! Ano, a tady máme skoro všechny. Chybí nám Mrazík, zavolejte Mrazíka! Je to! Takže poprosím herce, kteří se hráli fantastické divadlo, aby se uklonili naposledy publikum. Publikum, bouřlivý potlesk! Aspoň pláštěnky po nich hoďte, když nemáte kytky. Jedem, darujte jim dary! Ano, bouřlivé ovoce! Fantazie! Děkujem! Jako Janiza.